Ahoj lidičky, já vás zdravím, dneska vás vezmu do vesmíru, jsme totiž u planetária v Ostravě v krásném poli. K planetáriu vede modrobílá turistická trasa. Planetárium je v podstatě sférické kino. Je umístěno v 13,5 metru široké kopuli uprostřed a máme tady ještě zde další dvě kopule. Jedna slouží k astronomickému pozorování pro veřejnost, vždy ve středu a v sobotu za dobrého počasí. A druhá kopule slouží čistě k vědeckým účelům. Planetárium vám nabídne několik druhů pořadů. Jedny se týkají přímo vesmíru, jako například Skrytá krása vesmíru, Nebezpečná planeta a podobně, ale i tematicky trošku odlišné, přesto velmi zajímavé pořady typu Svět korálových útesů anebo Svět stromů. Planetárium v Ostravě je třetí největší hnedka po Praze a po Brně. Je součástí Vysoké školy Báňské technické univerzity. Je pojmenované po Johanu Palisovi, což byl nedaleký rodák, pocházel z Opavy a proslul jako astronom svými objevy planetek a meteoritů. Působil ve Vídni a také v Ženevě. Pro ostravské planetárium je také jedinečná sbírka meteoritů, která je přístupná veřejnosti, takže se můžete přijít podívat na šutry, které spadly z nebe. A návštěvu planetária si můžete zpestřit také výškou po okolním lese. Je protkán řadou cest a cestíček a potkáte i další koloběžce. K lesu za planetáriem se dostanete i po zelené turistické trase z Poruby. Nabízí workoutové hřiště, běžeckou trasu, ale i řadu altánů. Já vám děkuji, že jste zkoukli tohle video až sem. Určitě dejte odběr, ať vám nic dalšího neuteče. Klidně se koukněte na nějaký jiný typ na výlet. Mezitím se mějte krásně, výletujte, sdílejte, lajkujte, ahoj!